Vážení kolegové, vítejte na pozápasové tiskové konferenci po utkání v Klavíškov Brněnská Prostějov. Poprosil bych hospici o trenéra hodnocení dnešního zápasu. V krátkosti zápas jsme prohráli 4-1, takže ten náš výkon, byť v některých fázích jsme jakoby chtěli hrát fotbal, tak jestli takovýto zápasy chceme zvládat, musíme se vyvarovat chyb vzadu a hráči prostě musí předvést daleko větší vůli a úsilí prostě ten zápas zlomit. A to jsem tam prostě dneska ze svých kluků necítil a strašně mi to mrzí, protože jsme v televizi, krásný stadion, všechno nahrává tomu, aby jsme podali ten výkon daleko lepší a to se nám bohužel podařilo. Díky moc, před nám slovo domácímu trenérovi Janu Drsovi. My jsme samozřejmě před tou reprepauzou ten zápas chtěli zvládnout strašně moc. Víme, že doma jsme silnější než venku. Myslím si, že ten první poločas byl vyrovnaný. Samozřejmě nevím, jakým způsobem se to vyvíjelo, kdyby po té naší hloupé penaltě Koudy proměnil, nedal jí, tím nás nechal vlastně v tom zápase relativně v pohodě a myslím si, že pak tam byla jedna šance, kterou my jsme nedali a přišel pro mě, co jsme viděli na videu, tak asi jednoznačná červená karta a prakticky podobný průběh, jak je ten minulý rok, kdy my jsme tady dostali 38. minutě červenou kartu rovnou a akorát s tím, že my jsme přežili těch 8 minut bez inkasované branky, nám se zaplať vám mu podařilo ještě vlastně ke konci toho prvního poločasu ten gól dát, takže bylo jednoznačně, že prostě jestli chce tady bodovat, tak bude muset víc otevřít tu hru a to samozřejmě nám potom pro ty naše breakový hráče vyhovovalo víc, ale kluky jsme nabádali na to, že je to stmelý a že ty hráči tam mají, nebo hráči mají velmi dobrý, hlavně dopředu a Koudelka, Kušej, Píchal si dokážou ty akce vytvořit sami, takže jsme nabádali na to, aby byli strašně pozorní v tom bránění a jakákoliv šance dopředu se nám naskytne, tak že ji budeme chtít využít a myslím si, že ten začátek jsme chytli velmi dobře, my jsme tam měli obrovskou šanci hned v druhé minutě, kdy to tam trefili na brankový čáře hráče Prostějova. Potom samozřejmě s obrovským štěstím po chybě jejich defenzivy jsme dali druhý gól, který to uklidnil, přidali jsme třetí a i když potom Prostějov dal krásný gól Koudelkou, tak my jsme vlastně hned z protiútoku dali na 4-1. Tím bylo jasný, že ten zápas je rozhodnutý a myslím, že ten zápas jsme už dohráli velmi dobře a kluci si za ten zápas zasloužili velkou pochvalu a mají relativně teď klid v té reprepauze, protože samozřejmě se jinak trénuje, když prohrajete a nebo když vyhrajete, takže my jsme za to rádi, vážíme si každý bodů a budeme zase s pokorou pokračovat do dalších souborů. Díky moc, vaše dotazy. Kolega Pavlovi říká, že neviděl jsi takové hec, ale ten Píchal vypadá, že byl přemotivovaný, takové faul na půlce udělat. To není přemotivovanost, to je hloupost hráče. Já, jestli se k tomu můžu vyjádřit, my jsme před zápasem samozřejmě se bavili o tom, že prostě v červený karty má, ale víc jsme se zaměřovali na Omalého, který nerozlišuje v jakých pozicích a v jakých prostorech ty fauly dělá. Každopádně ještě před zápasem jsme se bavili o tom, že Píchal je taky hráč, který je velmi emotivní a někdy se nechá strašně rychle vytočit. A bavili jsme se o tom, že se může stát, že samozřejmě tam některý zákrok na ty naše stopery, kdy budou mít balón a on to chce dojet, se může stát a prostě bohužel neudržel nervy a trefil našeho hráče, takže samozřejmě nám to strašně moc pomohlo a ten zápas to překlonilo na tu naši stranu, takže jsme samozřejmě za to rádi. No. Díky moc, vaše dotazy.